Podchod na Novolíšenské se o víkendu proměnil v pulzující místo plné hudby a barev. Akce s názvem Graffiti Jam umožnil legálně zájemcům projevit své umění i nápady na šedivý zdech podchodu. V rámci akce pořádané občanským sdružením Ratolest a Podané ruce byla i prevence proti drogám. Právě zokreslil jeden z grafitů, jak vnímáš tuhle akci? No, vnímám to tak, že ta akce je dobrá v tom, že jakoby ta malba proběhne jednorázově a pak jakoby tady ta věc, prostě ten můj výtvor hodně, jakoby další dobu vydrží. Že když jakoby legálu je v Brně dost, ale když to tam vlastně namaluješ, to vydrží jenom nějakou chvíli, jo, třeba měsíc, dva, podle toho, jak hodně lidí chodí malovat. Když to tady prostě to vydrží díl a ty peníze, co do toho vynaložím a to úsilí, prostě je delší dobu vidět, takže to je asi ten hlavní důvod. Když je nějaký velký grafit, je to práce jednoho člověka nebo celé skupiny? Jako jestli myslíte celou zeď, tak určitě je to práce více lidí, ale třeba tady to, když se podíváme, tak já nevím, to má 2 metry na výšku a dejme tomu 6 metrů na šířku, tak to je práce jednoho člověka. Je kreslení grafitu drahý koníček? No, záleží, jak se to vezme. Pokud používáš i vodoředitelný barvy, jakože latex, tak jakoby ty větší plochy si můžeš vytřít, a zase tak drahý to není. Kilo latexu stojí mi 50 korun a 400 ml spreje je stovka. Jo? Když si pomůžeš tady tím a dejme tomu, když uděláš nějakou takovouhle věc, tak se může dostat třeba na částku klidně 2-3 stovky nebo 500, a když to měl celý, třeba celý, jak kdyby použít na všechno použít spreje, tak se může dostat klidně na částku 1500. Jak vnímáš různý podpisy na sloupech, domech, odpadkových koších? Tak jako k tomu odjaživa patří, ale určitě jako nepatří podle mě na nějaký nový budovy, to se mi rozhodně nelíbí. Já jsem jakoby zastánce toho, že to prostě jakoby nepatří na nějaký nově zakonstruovaný budovy, památky a tak. Ale třeba když je to někde na nějakým škaredým opliskaným podchodu, fakt který je neudržovaný, nebo někde prostě na něčem, co je neudržovaný, tak jakoby ne, že mě to nevadí, ale nepřipadá mě to, jakoby nepohoršuje mě to, jo. Ale pokud jakoby to vidím na nějaké nově zrekonstruované budově, tak je to fakt hrozný, jo. Protože ten člověk do toho dal nějaký peníze, úsilí, tak aby to měl pěkně spravený a pak někdo přijde a za pár sekund to má prostě zkažený, jo. To se mi fakt nelíbí.